Ty jsi vyčuranej. Tak pojď ještě jednou to zkusíme. My jsme on to uměl, totiž on uměl sedně jako malej a my jsme mu to pak jako nějak skřížili ty povely. Jsme pak nějak zmorali ty povely. A on se mu to popletlo a začal blbnout, přestal to úplně dělat. No. Už se dělal, už si sedal hezky. Hele, A to ne. prokus masa, co by neudělal, víš? Šikovné. No, nevíš. A furt jsme ji fotili. A furt, Viktorko, podívej se. Ty babo, tak dělala scény, nechtěla vůbec. Sváně, víš, dělá. Sváně se otáčí kruč. Vždycky nahoru. To nahoru nevyjede, to nevyjede. A kruť volantem, kruť. Jste to zaber. Nejede mi to. Tak pojeď, pojď. Je, děkuju, stejno. Boží, ale Vicky. No. Tak pojď. A jedem. Babička. Ne, Babička čeká dole. Pojď.